Příští zastávka Karlovy Lázně. Masarykovo nábřeží. Masarykovo nábřeží. Příští zastávka Švandova divadlo. Thank you.
Švandovo divadlo. Příští zastávka Henrichova. Náměstí. Příští zastávka Malostranská. Jeli jsme Petre, tam je klid, tam jsou. Jo, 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 jo
si musím zaplatit, ale nevím, jak to bude. Ale ten to točí. Ale ten parfum jsem tam, ale to volá jako...
Cestu na metro a na stávce Staroměstská. Vítá. Když se chtěli dostat do technického muzea. Na Staroměstské přestupy. Centrální přestupní bod. Konečná zastávka. Prosím, zastupte.